lidi, vítejte tady u toho dalšího videa, je z nás zase Publifu a teď vám ukážu, kde to vlastně vůbec jsme. Hrál jsem offscreen, klasika, takže tady to je náš baráček zevnitř, máme tady strop, máme tady podlahu, je stejně prázdný jako předtím, ale teď už do toho fakt plánuju něco hodit, nějakou něco, jako jsem dostal huligán. Tak, prostě sem hodlám dát interiér nějaký. Tady máme blbosti, tady to jsem kupal asi hodinu, tady ten prostor, tady bude naše automatická vypalovna, zatím jsem takhle jenom vypálil pár blbostí. A potom tady máme sklad. Je hlavní, takže tady máme takhle věci. Tady jsou nějaký vypalírny a teď. Jenom takhle. Takhle jakože nic, co tady je, otevřu a máme tady tajný vchod. Teď mi to se to dá zavřít, tak ale zase to otevřeme. Mám tady už připravený nějaký elektrárny, tak to hned uděláme, máme jich 12. Si myslím, že ze začátku bohatě stačí. Jo, máme to dobrý. Takhle. Hop, hop, hop. Hop, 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 no, no, no. Mohlo to vypadat líp, ale lepší tady to než vůbec nic. Tak. Takhle to máme. Teď si už jenom udělat. Stačí mi zatím jeden bedblock, do kterého to budu stáčet v uvozovkách a 3, 4. Tady je mám. Takhle to schválně budem dám. Hop, hop. A teď. Myslím, že to takhle je. Ano, je to takhle. Dobře, dobře. Tak. Kam my to dáme? To dáme sem. Zatím. Bude stačit. Vidíte, už to tady máme všechno připravený. A ještě tam jediná věc, co nám chybí, a to jsou kyblíky. Takže tady to se tím vyházím sem, protože teď to tam nějak dělám v těch truhlách a mám v tom příšerný bordel. A sám nevím přesně kde je co a co je kde. Takže takový špatný teď. Je železo, z toho to dělat nebudu, radši to udělám z cínu. Když se najem trošku, tady to mám jediný snad dobře. Máme tady docela dost masa, takže je to super. Tak, tady nějaký cín. Vidíte, tady to jsou vlastně všechny naše rudy. Tady už jsem odstranil dva diamanty, protože jsem potřeboval udělat pilku. Tak, uděláme. Tady vzor, zatím 4, vlastně to můžu spustit. A co, jak to jede? A vyrábí to fakt suprově. Na ty 4 kyblíky, co jsem tam dal, tak je to hodně dobrý. A já teď dám malou pauzu, kdy prostě si těch kyblíků dělám víc. Tak, už máme těch kyblíků trošku víc, tady. Tak, a najednou nám tady nefunguje voda. Takže vezmeme jeden kyblík s vodou. Vidíme ho sem. Tak, jo, dobrý, už jsem se lehl. Házíme je tam. Dobrý, že už jsou... Stackable. Počkat, jak to ale, že to nefunguje. Tak já ještě budu muset asi... To je... Tak počkejte, ale ještě budu muset vyhodit... Tady. Co to? Tak. Tady.
se vypnout, to se nedá. Musel ještě dojít pro kyblíky. To je špatné, to je špatné tohleto. Hop, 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 jenom tak preventivně. Ježiš, kam se to otáčím? Tak. Tohle to, tohle to. Jo, jsou buky. Jsou buky dneska. Já jsem takovej hrozný retard, takže to byste nevěřili. Já jsem si totiž vůbec neudělal kabely. Ale to už dělám prostě příště offscreen. Takže na to udělám prostě příště. Takže díky lidi za zhlédnutí a příště, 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 udělám to příště. Tak čau.